Stejně jako v minulosti, také v letošním roce má město Tachov připravené finance na podporu aktivit mládeže, tělovýchovy, sportu, kultury a využití volného času. O příspěvky je jako obvykle nutno zažádat. Nejzazším termínem je 6. únor. Ve schváleném rozpočtu na letošní rok je vyčleněna částka na tyto aktivity ve výši 1 600 000 a je to vlastně ve stejné výši jako v loňském roce. Kdo může o prostředky žádat, je přesně vymezeno v zásadách, které platí už od loňska. Žádat mohou státní neziskové organizace, jak právnické osoby, tak fyzické osoby, a samozřejmě ale nesmí to být vlastně dlužníci města. Této možnosti každoročně využívají hlavně sportovní kluby, oddíly, ale i občanská sdružení či nejrůznější zájmové nebo společenské organizace. Příspěvky mohou sloužit například na úhradu nákladů spojených s činností, na zaplacení dopravy na soutěže nebo nákup drobného hmotného majetku. Příspěvky nejsou poskytovány žadatelům dopředu, ale až po předložení účetních dokladů, buď potom na základě faktury anebo účetních dokladů, a tím jsou jim potom propláceny na pokladně městského úřadu. O podporu je samozřejmě každoročně velký zájem. Na pokrytí všech požadavků by byla obvykle potřeba suma jednou tak vysoká. Takže je na to stanovena jmenovaná radou komise, která zpracuje ty vyhodnotí, ty žádosti a předkládají se potom na jednání rady. Ty částky jsou pro radu 20 000 a ty žádosti, které jsou na 20 000, tak jsou předkládány ke schválení zastupitelstvu. Jak už bylo řečeno, všechny žádosti je třeba podat nejpozději do pátku 6. února, samozřejmě přímo na Tachovský městský úřad. Přesný postup i podmínky jsou popsány v již zmíněných zásadách. Kdo může žádat, kdo nesmí žádat a je tam i formulář, který musí ty žadatelé vyplnit. Příspěvky do 20 000 korun se bude Rada města zabývat na svém jednání v únoru. O přidělení vyšších rozhodne zastupitelstvo při veřejném zasedání v březnu. Suma se jako obvykle nebude rozdělovat úplně celá. Každoročně necháváme zhruba tak rezervu ve výši do 100 000, protože tak, jak to v životě už chodí, že se potom projevují nebo objevují žádosti v průběhu roku, tak proto necháváme nákup tu rezervu, aby jsme mohli ještě dodatečně přidělovat tyto příspěvky. Doplňme ještě, že zásady včetně formuláře jsou pro všechny zájemce k dispozici na webových stránkách města, konkrétně v sekci Úřad online, formuláře ke stažení.